Často si říkám, jestli není vládnutí nad mé síly. Vás by snad poslalo samo nebe. No tak, spíš peklo. Tady máš. Děkuji, děkuji. Tak? Ježiš, to je krásný, jak to tady všechno spolupracuju. Chápete, jak všichni spolupracují spolu? Můžem? Jsem strašně šťastná, že tady můžu bejt. Já mám strašně ráda tu jedničku. Kdybyste měla jenom tušení, jak se v sousedním království krade. A nejhorší je ten loupežní karaba. Loupežní? Pokračování úspěšných filmů je vždycky veliká zodpovědnost, protože musí být vidět vývoj. Nemůžete jako přes kopírák udělat to samé. Přibude další království, takže je tam víc lidí. Královna Julie je nová postava. Že mě váš kuň schodil do příkopu. To jsem považoval za náhodu. I to, jak jste mě opařila čajem. A jinak přizná, že je nemehlo, tady trlik jeden. Hermína Kůš. Jako ne, že ji nikdo nechce, ale ona všechny nějak zmrzačí. Ta královna má velkou smůlu a ta Hermína v tom tak jako se jí snaží pomoct. To byla smůla, princi Oleandře, že jste si na ní omylem sednul. Brzy se uzdravte a na viděnou. Pojď sem. Dobrý den. Dobrý den, Ivan je můj tiskový. Dobrý den. Oh, on je mi tiskový mluvčí a představí moji roli. Ano, já jsem nesmírně rád, že můžeme takhle s Verčou se taky potkat při tom natáčení, protože si taky člověk vždycky užije spoustu radosti. Prosím, nehýbat výsosti, nebo to bude rozmazané. Pardon. Když jsem zveřejnila na Instagramu, že se toho budu účastnit a že se točí ta dvojka, tak mi přišly prostě stovky nadšených zpráv, že se lidi strašně těší a to myslím, že je fakt zázrak. Ti lidé na to reagují, jsou nadšení a strašně se na to těší. Já jsem vůbec nečekala takovýhle ohlas. Jestli máte rádi Tajemství staré Bambitky 1, ráda bych vás pozvala do kina, ať se přijdete podívat. A těšíme se na vás.